Dobrý den, pokračování série přednášek, které jsou věnované integrálu. Minule jsme měli křivkový integrál, integrál po křivce, dneska budeme mít dvojný integrál, integrál po dvourozměrné množině. Učební text je tady k dispozici, video teď se točí a domácí úkol bude později. Takže otevřeme ten učební text. Tak nejprve si naznačíme, jaké úkoly se budeme snažit pomocí tady tohoto dvojného integrálu zdolat. To znamená, že budeme mít nějakou motivační část. Jedna, druhá, třetí. Potom si naznačíme, vlastně, jak ten dvojný integrál konstruujeme to bude i teda takový nějaký, nějaká hrubá myšlenka, jak je ten dvojný integrál definovaný, ale my se moc definicí nebudeme zaobírat. My se spíš seznámíme s nějakýma vlastnostmi, které nakonec uvidíme, že jsou přirozené a ukážeme si, jak se ten integrál v praxi počítá. Ukážeme si několik způsobů, ukážeme si i nějaký záludnosti, ukážeme si i v jakých případech ten integrál přes dvourozměrnou množinu zdegeneruje degeneruje na, na něco, co velice dobře známe, jenom na součin dvou Riemannových integrálů. To jsou ty nejjednodušší, s kterými se studenti seznamují v úvodním kurzu matematiky, čili v prvátské matematice někteří už i na střední škole. Dál jsou nějaké fyzikální matematické aplikace. I teda s tou fyzikou vlastně souvisí technické aplikace. Ukážeme si teda i nějaké uh, využití třeba uh, v přírodě, v živé přírodě. Uh, u křivkového integrálu jsme přeskočili Steinerovu větu, takže na tu se koukneme dneska, protože ona se víceméně častěji používá právě u toho dvojního integrálu, třeba v nábytkovém inženýrství, když dimenzujeme nějaký tyče nebo třeba šatní tyče nebo nějaký desky. U krajinářství třeba, když studujeme tlakovou sílu vody na hráz přehrady nebo na poklop od výpustí. Ukážeme si teda i nějaké další aplikace a potom si ukážeme i, jakým způsobem se dá ten dvojný integrál vyjádřit ne v těch souřadnicích, na kterých jsme zvyklí, XY, ne v těch kartézských souřadnicích, ale v polárních souřadnicích tam je trošku taková nějaká zapeklitost, kterou ale se hodí umět vyřešit, když ty množiny našeho zájmu budou hodně vzdáleny od obdélníků, budou to spíš nějaký kruhy nebo mezikruží nebo nějaký výseče z nich. Takže pojďme teda postupně od začátku. Já si myslím, že bych možná pro začátek připomněl, jak je to v jednorozměrném světě, když máme integrál po úsečce nebo integrál po křivce. Integrál po úsečce znamená klasický Riemannův, integrál po křivce ten integrál, s kterým jsme se seznámili minulý týden, křivkový integrál. Tak tady jsem si předpřipravil pár vzorečků. Ten první je dráha rovnoměrného pohybu, který je konstantní rychlostí po dobu delta T změna nějakého časového údajů na hodinkách. Tak ta dráha je rychlost krát doba toho pohybu, třeba 5 km za hodinu krát 2 hodiny, tak to dá dohromady dráhu 10 km. Co když ten pohyb teda nebude jednou rychlostí, ale dejme tomu třeba dvěma rychlostma. První hodinu budeme mít pohyb rychlostí 5 km za hodinu a další 3 hodiny rychlostí 10 km za hodinu. Tak ty dráhy pochopitelně spočítáme za každý ten časový úsek samostatně a sečteme to. A ty časové úseky nemusí být dva, může jich být libovolný konečný počet. No, čili obecně, když se ta rychlost mění po skocích, tak uh, tam ještě přibíde součet za ty jednotlivé uh, časové okamžiky, kdy je vždycky ta rychlost konstantní. Na tom časovém okamžiku, kdy je ta rychlost konstantní, máme jenom klasické uh, násobení a potom to všechno posčítáme. No a co když se teď ta rychlost mění spojitě, tak uh, ze. Z toho integrálního počtu víme, že v takovém případě je potřeba ten součet nahradit integrálem. A tady je rychlost jako funkce času. Velice podobný příklad hmotnost tyčky, která má délku delta L a lineární hustotu tau. Třeba 5 kg na metr a délka bude 5 metrů, tak 5 x 5 váží to 25 kg když ta tyčka bude napojení dvou tyček s různou hustotou lineární, tak spočítáme hmotnost jedné, hmotnost druhé, sečteme to a máme hmotnost té spojené. Nemusí být dvě, může jich být libovolný konečný počet, čili tam bude součet, suma. A co když se teď ta hustota lineární bude měnit spojitě? Jo, tak zase ten součet přejde v integrál, a to Tau bude teda funkce polohy, jo? čili funkce proměna L. Velice podobný příklad, který už teda hodně připomíná to, co znáte z geometrického významu Riemannova integrálu. Když máme funkci, která je konstantní, tak obsah plochy pod tou křivkou, to je obsah obdélníka, čili vynásobíme tuto délku, to je funkční hodnota, tady s touto délkou, to je změna na ose x. F krát delta x. Když ta funkce se mění po skocích a mezi těmi jednotlivými skoky je vodorovná, tak zase ty jednotlivé příspěvky tento, tento a tento sečteme. No, čili suma přes ty všechny příspěvky. A když se ta funkce mění ne po skocích, ale spojitě, a potřebujeme obsah toho, co mám teď vyšrafované, tak ta suma se změní na integrál. A to f je funkce proměna x, a máme vyjádřený ten obsah toho, co je tady vyšrafované, jako integrál funkce f proměna x. Jo, a to je vlastně ten princip, jak se uh, objeví uh, integrál v aplikacích. No, my teď si představme, že bychom třeba měli něco, co je hodně podobného tady k tomuto. Měli bychom určovat hmotnost ze známé hustoty ale neměli bychom lineární hustotu, měli bychom plošnou hustotu. Jo? Čili si představme třeba nějakou desku. Tak tady jsem se nakreslil desku, označím si omega a ta bude mít plošnou hustotu sigma. To znamená, že to sigma by třeba mohlo být <coughs> 10 kg na metr čtvereční. Každý metr čtvereční váží 10 kg. A když mám třeba uh, uh, obsah té desky 0,5 <coughs> metrů čtverečních, půl metru čtverečního, tak tu hmotnost počítám jednoduše, že vynásobím ty dvě hodnoty. 10 krát žádná celá pět, pět kg. Když by ta deska byla složena ze dvou částí, které mají každý odlišnou tu plošnou hustotu, tak prostě vezmu obsah té první části, vynásobím to s tou plošnou hustotou a budu mít hmotnost té první části, podobně spočítám hmotnost té druhé části a sečtu to. Toto plus toto. A když těch částí bude n, tak to posčítáme přes všechny ty části. A teď, co když ta hustota bude ale spojitě rozložená? Čili to nebude veličina, která by se měnila po skocích, že v jedné části desky je konstantní, v jiné části desky zase konstantní, sice jiná než té první, ale pořád stejná v rámci té jedné části. Když by to sigma bylo funkcí dvou proměných x, y. a mohla by se libovolně měnit. Tak potom ten součet, který tady je naznačený, který se dá napsat jako, že ta hmotnost je součet vždycky hustoty krát příspěvek té celkové ploše, tak se to zase změní na nějaký integrál. Ale protože teďkom ten integrál je přes dvourozměrnou množinu, tak se to bude zapisovat jinak a bude to muset být teda definováno jinak. Bude se to zapisovat buď to takhle, jak tady mám na obrázku, anebo možná pro nás častější zápis bude dx, dy, aby se zdůraznilo vlastně, že ty nezávislé směry tam jsou dva, že ty souřadnice tam jsou 2 xy a tu hmotnost dostaneme tady tímhle tím způsobem. Velice podobný příklad, představme si, že máme, co máme, bazén. Tady k to omega je bazén, který máme na zahradě a ten má hloubku H, všude, všude stejnou. Všude je stejná hloubka. Tak jak spočítáme objem vody v tom bazénu? No tak Vezmeme obsah a e, vynásobíme to tím háčkem a budeme mít objem. Když by to bylo rozdělené, tady by bylo h1, tady by bylo h2, tak spočítáme e, objem která je tady v té, vody, která je tady v této části, objem vody, která je tady v této části, a sečteme to. No, protože ten objem je aditivní veličina. A když máme těch hloubek konečně mnoho, tak těch součtů tam bude prostě víc. A když se ta hloubka mění spojitě, dejme tomu pozvolná. Je to funkce proměných obecně xy. Tak zase ten součet nám přejde na jakýsi druh integrálu a ten druh integrálu bude ve stejném smyslu, jak byl ten, co jsme měli před chvíličkou, na hmotnost té dvourozměrné desky, že to bude integrál přes dvourozměrnou množinu. Jo? Čili bude to označený tak, že tady budou dvě ty integrační zamínka, dolní index bude písmenko, který označuje tu množinu, přes, přes kterou integrujeme, a tady bude buď DS, anebo DXDY. Tak další, takový celkem jednoduchý, srozumitelný, ilustrativní příklad je průtok, průtok trubkou. Představme si, že nám v trubce o průřezu S teče voda rychlostí V. S by mohlo být 2 metry, no, dejme tomu 2 metry čtvereční, bude to obrovská trubka a rychlost by byla 10 metrů za sekundu. Když to vynásobíme, tak máme 2 x 10, to je 20 metrů krychlových za sekundu a víme, že tím průřezem trubky každou sekundu proteče 20 metrů krychlových toho, co tam teče. Dobře, co když teď každým místem té trubky ta voda poteče jinou rychlostí? Tak dejme tomu, když by tady bylo V1, tady by bylo V2, tak prostě určíme obsah tady tohoto, obsah tady tohoto. Když ten obsah vždycky vynásobíme s tou příslušnou rychlostí, tak budeme mít příspěvek k tomu celkovému toku a ten celkový tok potom určíme součtem. Když budou ty oblasti, kde se ty rychlosti zachovávají, kde je pořád rychlost v1 a pořád rychlost v2, tak když budou dvě, tak budeme sčítat dva členy, když jich bude víc, když jich bude obecně n, tak podobně sečteme n příspěvků, sečteme n členů a když se ta rychlost bude měnit spojitě, čili bude ta rychlost v funkcí dvou proměnných x kde tady je takhle x a takhle y, tak zase ten součet přejde na integrál. A zase integrál v tom smyslu, jak se k němu dneska chceme dopídit, integrál přes dvourozměrnou množinu omega. Tady máme ještě geometrický, geometrickou představu k tomu dvojnému integrálu. Představme si, že máme teď trojrozměrnou soustavu souřadnic z. Tady bude podstava a ta podstava nad tou podstavou uděláme těleso. Když by to byl třeba kruh, tak nám vznikne válec, který je zhora uřezaný vodorovně. Zhora je řízlý vodorovnou rovinou. To je vlastně nějaká dvourozměrná analogie toho, že máme nad intervalem z hora ohraničený konstantní funkcí. A teď by mě zajímal objem toho, co tady mám, objem tady toho tělesa, který tady vzniklo. Jo, to je analogie toho, že uh, o dimenzi níž by mě zajímal obsah toho, co tady mám vyšrafovaný. Tak je to jednoduchý, stačí vzít ten obsah podstavy a vynásobit výškou. Jo, úplně stejně, jako je to tady, když chceme obsah toho, co tam mám vyšrafovaný, tak vezmu tady tuto délku a vynásobím to uh, tou výškou. Vlastně násobím dvě strany obdélníka. Co když ale teďkom to zhora říznu ne vodorovnou rovinou, ale nějakou obecně, obecně nějakou plochou, která je funkcí dvou proměnných fxy. Mohlo by to vypadat třeba takhle. Jo? Tak to k čemu. A chceme teďkom určit objem toho tělesa, který bude mít podstavu pořád tu, kterou uvažujeme, akorát teda zhora to bude ohraničený ne vodorovnou rovinou, čili v případě čtvercové podstavy to nebude kvádr, ale nějakou obecnější funkcí dvou proměnných. A zajímá mě objem takového tělesa. Když je ta funkce konstantní, tak stačí vzít obsah té podstavy, a vynásobit to tou výškou. A když ta funkce konstantní není, tak zase podle stejného principu, jak jsme měli před chvíličkou, místo toho součinu je potřeba vzít integrál a integrovat tu nekonstantní funkci, tu funkci dvou proměnných. Jak to udělat prakticky? To už tak jednoduchý není. To je potřeba si nějakým způsobem rozmyslet, jak se k tomu třeba nejdřív dopídit k tomu. K tomu co by potom mělo být výsledkem uh, takovéhohle výpočtu. Jak to třeba nějak korektně nadefinovat. Jo? Ta idea je hodně podobná, jako je idea v definici Riemannova integrálu, hodně podobná, jako byla v definici toho uh, křivkového integrálu, že si představíme uh, tu podstavu rozdělenou na jednotlivé kousičky a v rámci každého toho kousičku uh, budeme tu uh, to těleso, aproximovat něčím, u čeho ty jednotlivé příspěvky dokážeme jednoduše spočítat. Jo, budeme to aproximovat takovým systémem poskládaných z hranolů. Každý vlastně z těch hranolů necháme dorůst až do, toho, do té plochy, která nám to ohraničuje zhora. A součet obsahu těch hranolů dokážem spočítat, to je prostě jenom tady jich je 16, čili já potřebuju 16 výšek a dám to nějakým způsobem dohromady. A když chci mít přesnější a přesnější a přesnější aproximaci, tak to dělení udělám jemnější, jemnější a jemnější, až v matematice to dokážeme udělat, to dělení nekonečně jemný, a to je právě ten integrál. Ta přesná cesta, ta je založena na pojmu limita, a ta nás teďkom teda trápit nemusí, jenom teda, že to je cesta, jak ten e, objekt, ke kterému my míříme, jako korektně definovat. Jo, či tady tohle tímhle tím způsobem je definovaný dvojný integrál funkce f na množině omega. Označuje se to tímhle tím způsobem, nebo někdy místo toho ds se píše, jak už jsem říkal, dx, dy, a nebo někdy se tam taky píše v některé techničtější literatuře, třeba která vychází z tomu německých kořenů, tak DA. Tak ještě než ukážu tady tohle výpočet, tak zmíním pár nějakých vlastností, které nám asi budou připadat samozřejmě. Předně ten dvojný integrál je lineární. Lineární vzhledem k funkci. Jo, to znamená, že buď to to můžeme napsat tak, jak jsme to uh, psali u těch uh, už dřívějších integrálů a operátorů, že zachovává součet a násobení konstantou, a nebo tady jsem třeba zvolil trošičku jinou formu, že ten uh, integrál zachovává lineární kombinaci. A tady máme dvě funkce a jejich lineární kombinaci a dvojný integrál z té lineární kombinace je lineární kombinace těch dvojných integrálů to je zahrnutý pro C2 rovná se 0 to, že se ten integrál chová pěkně vzhledem k násobení konstantou. A když to C1, C2 jsou obě jedničky, tak tady je vlastně nám součet a tady na té pravé straně bude taky jenom součet a to nám vlastně říká, že ten integrál se chová pěkně i vzhledem ke sčítání. Tak to jsou ty dvě zásadní, dvě zásadní věci, které jsou vlastně v definici té linearity a viděli jsme to u parciální derivace, viděli jsme to u divergence, u rotace, u křivkového integrálu prvního druhu, u křivkového integrálu druhého druhu a teď to vidíme u dvojního integrálu. Tak další věta, ta vlastně říká zjednodušeně řečeno, že když třeba určuju tím dvojným integrálem, už to tady nemám, mám hmotnost nějaké té desky a ta deska se skládá ze dvou kousičků, tak můžu určit zvlášť hmotnost tady tohoto kousičku, zvlášť hmotnost tady tohoto kousičku a se čisto. Ale ty kousičky teda musí být nějakým způsobem odděleny, nesmí se prolínat to je vyjádřený tady v tomhle Když ta množina omega je rozdělená na dvě oblasti, omega 1 a omega 2, které mají na nejvýš stejnou hranici, tedy ty omega 1 a omega 2, tak ten integrál přes omega 1 plus integrál přes omega 2 tak vychází stejně jako integrál přes to jejich sjednocení. Jinými slovy, když to budeme interpretovat teda v řeči té hmotnosti, tak hmotnost tady tohoto plus hmotnost tady tohoto je hmotnost toho celého. A když tu předchozí větu třeba budu interpretovat v řeči tady téhle z té hmotnosti, tak to násobení konstantou můžu interpretovat tak, že když vezmu dvě desky, které mají stejný tvar, ta množina tady je stejná a položím je na sebe, čili vlastně sečtu uh, jejich plošnou hustotu, tak se sečtou hmotnosti, tak to je jasné. Když mám dva stejné obdélníky, jeden má jednu hmotnost, druhý má druhou hmotnost a položím je na sebe, tak ten výsledný obdélník má hmotnost, která je součtem. A když ty obdélníky budou uh, stejný, tak vlastně, ta, a dejme tomu budou tři, tak ta hmotnost vzroste drost, trojnásobně. Stejný uh, ve smyslu teď, um, aby to bylo <coughs> aby to bylo stejné i co se týká té plošné hustoty i co se týká uh, toho tvaru. Tak tolik té linearitě a aditivitě. Aditivita vzhledem jednak k funkcím a jednak vzhledem k oboru integrace. No a můžeme dál na výpočet, na konkrétní metody výpočtu. Ten dvojný integrál vlastně říká, že já potřebuji nějakou veličinu, která mě zajímá, posčítat po nějaké dvor, dvou, dvourozměrné množině. A za určitých okolností se to dá udělat tak, že já to posčítám uh, nejdřív ve v jednom směru, čili jak kdybych třeba tady to posčítal nejdřív ve svyslým směru, měl to vlastně jak kdyby teďkom posčítaný po takovýchhle jednotlivých páscích a potom ty jednotlivé pásky se posčítám dohromady a budu to mít posčítaný přes celou a, tuhle množinu. Aby tady to, toto fungovalo, tak ta množina musí být trošičku speciálního tvaru. jo, Musí být ohraničená zleva a zprava svislými čarami. V některém případě ta svislá čára může zdegenerovat do jediného bodu a zdola a zhora hora funkcema proměné x, jo, když máme vodorovně osu x. Jo? takže třeba když bychom měli množinu omega, která vypadá takhle, toto je parabola y rovná se 1 minus x na druhou, tady prochází jedničkou, a máme tady tuto množinu, tak ta množina tu podmínku splňuje, protože když se podíváme na meze pro to x, nejvíc vlevo jsme tady, k x je 0, nejvíc vpravo jsme tady k jediným bodě, x je 1 a uvnitř té množiny je x mezi 0 a 1. A když jsme uvnitř mezi tou 0 a 1, tak zhora je ta množina ohraničená tou parabolou, y rovná se 1 minus x druhou a zdola z dola dokonce konstantní funkcí nulou. Jo? Nebo obecně pro nějaký funkce phi a psi by to mohlo vypadat tímhle tím způsobem a tady je ten zápis té množiny. Tady je to ještě jednou zapakovaný se stejným označením. A v takovýchto případech dvojný integrál, přes tu množinu, kterou teď uvažujeme, tak se dá zapsat jako integrál z integrálu, jako iterovaný integrál. Ten vnitřní integrál je přes proměnou y a v mezích, který patří k té proměně y, a ten vnější integrál je přes tu proměnou x, v mezích, který patří k té proměně x. Tady při této integraci se x bere jako konstanta a y jako proměná, Potom, když se tam dosadí ty meze, tak už tam žádný y nebude, už to bude jenom funkce proměné x a potom už nemáme problém teda s interpretací toho vnějšího integrálu. Pojďme si to vyzkoušet na uh, příkladu, který jsem tady k napsal. Jo, takže máme zadanou tady k tuto uh, funkci, tuto množinu teda zatím jenom omega a dejme tomu, že bych se, uh, že bych měl ambice vypočítat integrál z x přes tuto množinu, čili integrál dvojný z funkce x dx dy přes tu množinu omega. Jo, tak jdeme na to. Podle té věty, kterou jsme teď ukazovali, tak vypočítáme integrál přes tu proměnou y v těch mezích, který patří k té proměně y, čili od 0 do 1 minus x na druhou. A potom ten výsledek vezmeme a zintegrujeme to integrálem přes proměnou x v mezích od 0 do 1. a tohle to už udělat není těžký, protože integrovat umíme. Ten vnější integrál jenom opisujeme. Integrál z x. To x je konstanta, jo, pozor na to. Y je proměna a všechno, co není y, je konstanta. Čili x je konstanta a integrál z konstanty je ta konstanta krát ta proměna, přes kterou integrujeme. A od 0 do 1 minus x na druhou. A počítáme ten určitý integrál. To znamená, dosazujeme nejdřív horní mes, potom dolní mes a odčítáme to od sebe. Čili když dosadíme tu horní mes, integrovali jsme přes y, takže dosazujeme za to y. O, čili máme x krát 1 minus x na druhou um, minus x krát 0. Tak to x krát 0 psát nemusíme. Dx. A teď už je to... Už je to jednoduchý, si myslím. Vidíme asi, že by se tam hodilo roznásobit tu závorku. Aby jsme měli rozdíl dvou mocněných funkcí. Integrál z x je x na druhou lomeno dvěma. Integrál z x na třetí je x na čtvrtou lomeno čtyřma. A meze jsou od nuly do 1. Čili tady máme... 1 polovina minus 1 čtvrtina je funkční hodnota v té horní mezi, v dolní mezi máme 0 polovin minus 0 čtvrtin, tak to je 0, čili tady by bylo minus 0, to psát nemusím a výsledek je potom teda 1 polovina minus 1 čtvrtina, to je 1 čtvrtina. Pro srovnání si můžeme zkusit tu ten, spočítat ještě integrál z y. Já to Tady nakopíruju. Takže pauza. Tak povedlo se, takže tady mám ten stejný integrál vypočítaný a já to přepíšu tak, že bych integroval ne funkci x, ale funkci y. Čili jiný to zadání. Ten výpočet integrálu z funkce x ten tam necháme a jako další příklad integrujeme y. Ta situace se teď značně změnila, protože tady vlastně vychází integrál z y přes proměnou y, čili už neintegrujeme konstantu, ale integrujeme první mocninu a ten integrál bude druhá mocnina lomeno dvěma. Jo, integrál z y d y je y na druhou lomeno dvěma. To znamená, že tady v té horní mezi budeme mít 1 minus x na druhou, na druhou lomeno dvěma, v té dolní mezi 0 na 2 lm 2, to je 0, tak to psát zase nemusíme. A když tam umocníme tu závorku a tu jednu polovinu dáme ven před ten integrál, tak tam vyjde 1 minus 2x na druhou plus x na čtvrtou. A ten integrál potom bude 1 polovina, to zůstane, integrál z jedničky je x, integrál z 2x na druhou bude. 2x na třetí lomeno 3, čili 2 třetiny x na třetí, plus a integrál z x na čtvrtou bude x na pátou lomeno pěti. Jo, Takže když tam dosadíme tu horní mez, tak máme 1 minus 2 třetiny plus 1 pětina, minus v dolní mezi 0, tak to psát nemusíme, a ten výsledek, když se dá na patnáctiny, tak tam bude 15 minus 10 plus 3, to je 8 patnáctina. No a zkusme ještě jedno. Zkusme zintegrovat tentokrát jedničku. Jo, tu množinu si necháme pořád stejnou, když už to máme teda rozepsaný pomocí toho iterovaného integrálu, integrálu s integrálu a budeme integrovat ani na x, ani na y, ale jedničku, čili nějaká, nějaké třetí zadání, jo, integrál z jedničky. To vlastně hmm, je případ, který u toho integrálu máme velice rádi, protože integrál z jedničky je vždycky uh, míra té množiny, přes kterou integruju. Jo, integrál z jedničky na Usečce Riemannův integrál, tak je délka toho intervalu. Integrál z jedničky křivkovým integrálem prvního druhu po křivce je délka té křivky. A my si za chviličku ukážeme, že integrál z jedničky dvojným integrálem je obsah množiny. No, ale že to není nelogický, o tom nás třeba přesvědčí ten motivační příklad s hmotností desky když by plošná hustota té desky byla 1 kg na metr, 1 kg na metr, tak to znamená, co, pardon, 1 kg na metr čtvereční, jak to řeknu dobře, nebo jedna jednotka hmotnosti na jednotku plochy, já se budu držet těch kilogramů na metr čtverečních, tak co metr čtvereční, to kilogram a naopak. Jo? Čili když numericky jedno vychází 15, tak to druhý musí vycházet taky 15. Čili ten, ta hmotnost bude stejná jako obsah a tady teda vyjde obsah té množiny, kterou máme vyšrafovanou, obsah té množiny omega. A tady máme integrál z jedničky, Riemannův integrál, jo, tady tento úsek, tak to vlastně ani nemusím počítat, to bude automaticky délka toho intervalu. Vlastně jsem podobnou myšlenku mohl použít už tady, když jsme integrovali x přes proměnou y, tak to x je vlastně vzhledem té proměnné konstanta, tak to můžeme vytáhnout z toho integrálu ven a vznikne tam integrál z jedničky a to bude délka toho intervalu, či ten výsledek bychom mohli napsat rovno x krát délka toho intervalu. No, tak to jsou takové dobré zkratky, které je vhodný umět mít na paměti, protože nám to počítání dokážou zjednodušit, zefektivnit. A teď už tady vlastně ten výpočet je mnohem kratší, odpadá nám to násobení, můžeme rovnou napsat tu primitivní funkci. Integrál z jedničky je x, integrál z x na druhou je x na třetí, lomeno třema, meze jsou od 0 do jedničky, čili to vychází 1 minus 1 třetina, to jsou dvě třetiny. Dolní mezi zase ta funkční hodnota je 0, čili tam nic k tomu výsledku nepřispívá. Tak a teď bych v té prezentaci udělal uh, trošičku skok uh, k tomu, abych třeba slovně interpretoval, uh, co, nám vlastně, co nám vlastně vyšlo. Takže já se posunu o kousíček dál k aplikacím toho dvojního integrálu. Tak když integrujeme jedničku, tak nám vyjde obsah té množiny. To znamená, že my, když jsme integrovali jedničku, to nám vyšlo uh, ten výsledek, že jsou dvě třetiny, tak uh, nám vyšel obsah uh, toho, co je tady pod. Uh, grafem funkce y rovná se 1 minus x na druhou. 1 minus x na druhou. Když to žádná celá 66. Mám s čím to porovnat. Třeba když si představím tady k pravouhlý trouhelník s odvěsnama délky 1, tak ten má obsah žádná celá 5, je to půlka jednotkového čtverce a já vlastně k tomu pravouhlýmu trouhelníku ještě kus přidám, jo? abych měl tu svoji množinu omega, čili ten obsah musí o něco narůst, tak narostl. Další využití je integrál z x. Tady mám. Jo. Integrál z x, když vydělím tím obsahem, tím žádná celá 66 nebo těma dvouma třetinama, tak nám vyjde xová poloha těžiště a integrál z y, když vydělím tím obsahem, tak nám vyjde yová poloha těžiště. Tak to zkusme. Pro uh, trojuhelník víme, kde uh, to těžiště je. To je uh, v bodě jedna třetina, jedna třetina. To známe z z základní školy, z fyziky nebo z matematiky. Uh, je, je to v bodě jedna třetina, jedna třetina. A my teda, když přidáváme uh, tady tohle vlastně, tak to těžiště posuneme. Přidáváme něco, co je tak jako víc doprava a nahoru, čili to těžiště očekáváme, že se posune doprava a nahoru. Ten dvojný integrál z x, ten nám vyšel kolik? Ten nám vyšel jedna čtvrtina, čili když vydělíme jednu čtvrtinu dvouma třetinama, jedna čtvrtina lomeno dvě třetiny, tak vychází 3 osminy, to je žádná celá 375. Je to o něco víc než žádná celá 33, opravdu se to posunulo doprava. A když vezmeme integrál z toho y, to nám vyšlo 8 15, a vydělíme to těma dvouma třetinama, 8 15 lomeno dvě třetiny, tak nám to vychází 8 x 3 je 24 třicetin, když se to zkrátí třema, tak máme 8 desetin, žádná celá 8, čili z toho žádná celá 3, žádná celá 33, se to posune to y ta y -ová poloha těžiště na žádná celá 8, což asi, když si to člověk nakreslí i třeba pečlivěji, nebo i takhle nepečlivě, tak se to možná chce věřit. To znamená, že tam asi někde budu mít problém a já už jsem si toho všiml dřív, já jsem totiž tady dosazoval ty meze a nezapočítal jsem tam tu jednu polovinu. Takže to opravíme, Tak tady je potřeba mít teda ještě jednu polovinu. Jo, čili ten výsledek bude poloviční, ne 8 patnáctin, ale 4 patnáctiny. Potom teda tady k taky budou jenom 4 patnáctiny, bude to poloviční. A ten podíl teda potom bude, jo tady to bude taky poloviční. A 12 třicetin to jsou 4 desetiny, žádná celá 4. Jo? A to už teda bych řekl, že tak nějak koresponduje s tím, co bychom i čekali, když vezmeme tady takovýhle trojuhelník 1, 1 a je to vlastně půlka jednotkového čtverce a přidáme tam takový přílepek. Tak se uh, to těžiště z toho bodu žádná celá 33, žádná celá 33 posune, ne o moc, o kousek. A uh, protože přidáváme spíš něco nahoru než doprava, tak ten posun v, směrem nahoru bude výraznější. Tak taky nám to takhle vyšlo. Nevyšlo nám žádná celá 375, ale o malinko víc. Jo, takže teď už to je v pořádku, a taky vidíte, že vždycky, když to jde, tak je dobré si ty výsledky nějakým způsobem interpretovat, odhadnout, jestli ten výsledek odpovídá tak zhruba kvantitativně tomu očekávání. Jo, a takhle snadno odhalíte překlepy, který se do toho výpočtu můžou dostat, ať už tak třeba, že člověk něco počítá a zapomene, anebo tak, že třeba člověk něco počítá na počítači a něco tam špatně ťukne. Takže tohle to byl jeden způsob a protože ve světě funkcí dvou proměných jsou obě proměny rovnocený, tak pochopitelně, že to, co jsme dělali tady, že se nejdřív integrovalo přes proměnou y a potom přes proměnou x, tak se musí dát dělat i v opačném pořadí. Jo a to už je teda jiná varianta té věty, která nám převádí dvojný integrál na integrál z integrálu, na dvojnásobný integrál, jiná varianta Fubiniovy věty, ta, která je teď tady k na obrazovce. je ta, která požaduje nebo která umožňuje nejdřív integrovat přes proměnou x a potom přes proměnou y, tak ta zase vyžaduje, aby uh, ta množina, přes kterou integrujeme, byla tohoto tvaru. Že y je mezi pevnými mezemi od a do b, od nějakého čísla po nějaké číslo, a x je mezi funkcemi proměné y. Jo? to znamená, že uh, ta množina je z dola a zhora hora ohraničená úsečkou, přičemž ta úsečka klidně může zdegenerovat i do jednoho bodu, do úsečky nové délky. A toto a toto musí být funkce proměné y. x musí být vyjádřitelný jako funkce proměné y. Čili třeba tady k tohle, odsud bychom vypočítali to x. Ten postup je úplně stejný, jenom s proměnýma, který jenom to pořadí těch proměných je jiný. Dvojný integrál přes takovouhle množinu tak se spočítá jako integrál přes proměnou x v mezích proto x a ten integrál potom zintegruju přes proměnou y v mezích, který platí proto y. Jo. Vždycky funguje to, že ten vnější integrál je přes tu proměnou, která je v konstantních mezích a ten vnitřní integrál je přes tu proměnou, která je v mezích, který nemusí být konstantní. Jo, jsou to funkce té druhé proměné. Potom to člověk nemůže splést a nemusí si pamatovat zvlášť tady toto a zvlášť tu předchozí variantu věty, ale má to vlastně všechno v jednom. Je tady k, taková trošku někdy zapeklitost, když bychom měli uh, takovouhle množinu, jaká je tady naznačená. Zase pro jednoduchost tam mám jenom parabolu, uh, ještě teda v jednodušší pozici, než byla v těch příkladech, který jsem měl před chvíličkou. Uh, parabola x na druhou na intervalu od 0 do 2. Čili x je od 0 do 2 a y je od 0 do x na druhou. To mě definuje tady tuhle zelenou Množinu. A když bych chtěl integrovat v tom prvním pořadí integrace, kdy se vnitřní integrál počítá přes proměnou y, tak to už mám vlastně přesně nachystaný. A napíšeme ten vnitřní integrál v mezích odsud sem přes tuto proměnou, odsud sem přes tuto proměnou a ten vnější odsud sem přes proměnou x. Odsud sem přes proměnou x. Když bychom ale chtěli to opačný pořadí integrace, tak tady by to taky šlo, že jo? protože z dola je to ohraničený úsečkou, z hora úsečkou, která generovala do bodu a tady je to ohraničen jednou funkcí, tady druhou funkcí, dokonce funkcí, která je konstantní. Jo? čili y je nejmenší tadyk ve všech těchto bodech 0, maximální tadyk 4. A x Maximální je tady, dvojka, a minimum začíná to no, podle toho, v jaké jsou výšce. Čo, třeba tady to x začíná e, na 1,5 zhruba a končí ve dvojce. Jo? Ale tady to x začíná na jedničce a končí ve dvojce. Jo? Ale každopádně mezi tím je vlastně ten vztah, že y rovná se x na druhou. A stačí tam to x vypočítat. x bude buď plus nebo minus odmocně z y, a tady je to x kladný, to znamená, že musíme vzít, že x je plus odmocně z y. To znamená, že to levý ohraničení bude odmocněná z y, a potom už je snadný to přepsat jako integrál z integrálu. Vnější integrál bude přes proměnu y a bude od 0 do 4, a vnější integrál od 0 do 4. A vnitřní integrál přes proměnu x, tady ho mám, a od odmocnění z y do dvou, od odmocnění z y do dvou. Nezávisí na tom, jak bude vypadat ta funkce. Ta funkce potom až ovlivní teda to, jak bude konkrétně vypadat ten výpočet integrálu. A tady se může stát, že ten výpočet jedním způsobem je třeba dramaticky jiné složitosti než výpočet druhým způsobem. Dopředu, no, zkušený oko to odhadne, co bude lepší. Ale až tak úplně jednoduchý to dopředu odhadnout není. Naštěstí teda pro nás, my nebudeme zabředávat do nějakých zapeklitostí nebo zajímavostí matematických, my se chceme držet hlavně těch aplikací, tak tam by měly být oba ty způsoby výpočtu zhruba stejně průchozí, jo? čili stejně dlouhý a stejně komplikovaný. Ve speciálním případě, když vlastně všechny ty e, funkce, které jsou e, buď to tady a tady, anebo e, při té integraci přes tu druhou proměnou, tady a tady, když zdegenerují do konstantních funkcí, tak mám vlastně obdélník. A ten integrál přes obdélník, která se tím pádem dá poměrně snadno e, přepsat do integrálu z integrálu. Nemusíme tam nad ničím přemýšlet, jestli máme třeba tady k tu hraniční křivku vyjádřit tak, že y je funkcí proměné x, nebo x je funkcí proměné y. Jednou se hodí jedno, po druhý se hodí druhý. U toho obdélníku nemusíme nad ničím přemýšlet a už rovnou pohodlně můžeme napsat oba ty dva způsoby výpočtu dvojního integrálu jako integrálu z integrálu. Převod dvojného integrálu na dvojnásobný. Jo, buď to tady máme vnitřní tu proměnu y a ty meze proto y jsou cd, tak ty máme tady a vnější proměna x a meze jsou příslušný a, b, anebo se to prohodí a to je pod tím. Tady ještě z opatrnosti píšu závorky, ale oni to jenom opticky rozbíjí, takže většinou, když člověk to píše ručně, tak to píše tak, jak jsme to, ups, to jsem nechtěl, tak, jak jsme to dělali tady. A je tady zase ještě jedna velice příjemná věc. Pokud máme nějaký hodně speciální případ, kdy ta funkce dvou proměných je vlastně jenom součin dvou funkcí jedné proměné, tak se ten integrál přes obdélník dá dál vyjádřit velice jednoduše. Já to tady naznačím. Tak tady mám uh, napsaný integrál uh, přes obdélník z funkce, která je součinem funkce proměné x a funkce proměné y. Gx krát hy. To x je v mezích, tady, tady je to je proměna od a do b, to uh, y je v mezích od c do d. A integrujeme tady k tuto funkci. Tady k v tom prvním součiniteli. Tam vůbec žádný y není, čili pro integrování přes proměnu y to je konstanta. To znamená, že já to z toho integrálu e, můžu vytáhnout ven. Jestli to tady posunu, ať tam mám víc místa, už jenom ten integrál od C do D. A teď mám integrál, který tady začíná, tady končí a integruji tuto funkci gx krát tady to, co jsem potrhnul. A v tom, co jsem potrhnul, jo, tady, tak tam zase není žádný x. -ko. Čili pro tento integrál, pro to integrování přes proměnou x, se to chová jako konstanta a tady tuhle tu konstantu, tady toto celý, já můžu vzít a z toho integrálu to zase vytáhnout ven. Jo, tak abych to nemusel celý připisovat, tak já to udělám tak, že ten integrál tady ukončím, dx a mám jeden integrál krát druhý integrál. No to znamená, že ten dvojný integrál se nám vlastně rozpadl na součin dvou jenom Riemannových integrálů funkce jedné proměné. A tohle chto, e, se hodí často mít na paměti a využívat, protože ten e, případ, že integrujeme e, ne jak kdyby plnohodnotnou funkci dvou proměných, ale funkci dvou proměných, která má tento tvar, tak ten je v technických aplikacích dost častý. A pokud integrujeme přes obdélník, tak e, můžeme udělat tady tento trik a významně si zjednodušíme veškeré počítání. Jo? Třeba tady jsme to udělat nemohli. Sice zase mám e, funkci, která je součinem funkce proměné x krát funkce proměné y. Když tam e, tu funkci proměné y nevidím, tak si tam můžu vpašovat, že tam je krát jedna. To by až tak nevadilo ale TADYK je výraz, který není konstantní. Jo? Neintegrujeme přes obdélník. To znamená, že taková zkratka je tady nemyslitelná. Tak pozor na to, je potřeba si pamatovat, že tady k se dá použít, pokud jsou splněny dva předpoklady. Ten integrál je přes obdélník, a integrujeme součin dvou funkcí jedné proměnné. pojďme k matematickým aplikacím. Já už jsem uh, tu první zmínil, že dvojný integrál z jedničky je obsah množiny, a to je vlastně první místo v naší matematické kariéře, našem vzdělávání, kde dokážeme plnohodnotně definovat uh, uh, obsah uh, obrazce, který je uh, složitější než. Uh, Obdelník, trůhelník nebo něco, co se dá poskládat z trůhelníku, nějaký polygon. My sice třeba už rozumíme pojmu obsah kružnice, ale chápeme to spíš tak nějak intuitivně. Pořádnou definici podat, to až tak úplně jednoduchý není. Je tam právě potřeba využít buď to ten dvojný integrál nebo myšlenky, aspoň který k tomu dvojnímu integrálu vedou, čili vlastně se ten dvojný integrál opíše bez použití toho pojmu dvojný integrál a dokážeme teda nějak rozumně říct, co máme třeba na mysli, když máme integrál takové nějaké množiny, která připomíná bramboru. Kromě toho dokážeme vlastně zprůměrovat nějakou funkci, která je rozložená v ploše na množině omega, tak ji dokážeme nahradit nějakou průměrnou hodnotou. Jo? A dělá se to úplně stejně, jak v diferenciálním počtu funkcí jedné proměnné, že vezmeme ten integrál té funkce a vydělíme to obsahem té množiny. Představme si třeba, že bychom měli tu funkci, tak jak jsme to ukazovali na začátku v těch motivacích, že by ta funkce byla plošná hustota. No, tak ten integrál by byla hmotnost, a když to vydělím teda potom tu hmotnost té desky obsahem, tak mám vlastně nějaký, nějakou průměrnou plošnou hustotu po celé té desce. No, tak tohle to potom nám říká, že ta definice té integrální střední hodnoty je vlastně naprosto přirozená. Můžeme pomocí tady k toho dvojního integrálu, třeba když máme vrstevnice na mapě, který se okružují kolem nějakého kopce, tak když třeba spočítáme obsah tady k této množiny, tak a potom obsah tady této množiny a potom obsah tady této množiny, tak vlastně máme, jak jsme ten kopec poskládali ze třech takových, jak kdyby jsme ten kopec brali jako trojpatrový dort, a měli bychom obsah každého toho patra. Když ten obsah každého toho patra vynásobíme výškou, ta bude daná tím, jaké jsou rozdíly mezi vrstevnicemi, tak budeme mít objem každého toho patra a když to sečteme, tak dokážeme odhadnout objem kopce. Jo? Čili takhle se třeba dá stanovit objem kopce, nebo naopak, když to máme vrstevnice, které mě ukazují hloubku přehrady v jednotlivých místech, tak objem třeba vody v přehradě. Jo, a je to vlastně nasčítaný nějaký dvojný integrály, vždycky dvojný integrál po těch jednotlivých vrstevnicích. Fyzikální aplikace, tak ta hmotnost, když integrujeme poštnou hustotu, tak ta je samozřejmá. To vlastně už bylo v těch motivacích. Když máme obecně hustotu, ne hustotu třeba, z jakou je rozložená hmota, čili tu hustotu hmotnosti, bych řekl. Běžně říkáme jenom hustota látky, ale měli bychom třeba hustotu, z jakou je rozložená nějaká jiná veličina, třeba kinetická energie molekul, tak dvojný integrál přes tu množinu, tak by nám udával celkovou kinetickou energii. No, podobně jako dvojný integrál z hustoty nám udává vlastně celkovou hmotnost, tak tady by to bylo analogické. Toto my využijeme, když se budeme snažit naformulovat difuzní rovnici pomocí makroskopicky měřitelných veličin. Tady k ty další pojmy, ty jsou pro nás možná, bych řekl, v tuto chvíli zbytečný. To nám vlastně říká, jaký vliv mají jednotlivý díl kousičky té množiny na otáčení kolem osy, ať už na to, jak, velká, jak velký působí moment síly, a nebo jak velká je kinetická energie při otáčení. My se s tím častěji setkáme v případě, že v celém tom průřezu je konstantní plošná hustota. To znamená, že tady tohle, to, ta funkce sigma, která je stejně jako tady plošnou hustotou, tak je konstantní a potom se dá vytknout ven a nemusí v tom integrálu vůbec figurovat. Takže my se s tím setkáme spíš trošičku v jiných situacích, kdy integrujeme buď to jenom x nebo y, případně jejich druhý mocniny. Jo, tak tady k tomuhle z tomu, tomu dvojnému integrálu z x se říká lineární moment vzhledem k ose y. A když se to vidělí, obsahem, tak vyjde x poloha těžiště. Jo? A podobně tady k vychází y poloha těžiště. Vlastně, když se koukneme na tu definici střední hodnoty, tak nám z toho vychází, že ta xová poloha těžiště je vlastně střední hodnota x a y poloha těžiště je střední hodnota y. No, tak to zase vypadá logicky. A dvojný integrál s x na druhou a dvojný integrál s y na druhou. To jsou veličiny, které se nazývají kvadratický momenty. A kvadratický moment vzhledem k x a kvadratický moment vzhledem k y. A to jsou veličiny, které nám udávají, jak moc ten integrál má tendenci zůstávat v rotačním pohybu, anebo jak moc se brání přechodu do rotačního pohybu, když by ta rotace byla podél té nějaké konkrétní osy. A souvisí to třeba i s tuhostí nebo s nosností nosníků. Když máme nosník nějakého průřezu, tady je takhle nosník a ten má nějaký průřez, dejme tomu třeba trůhelníkový, tak mechanická odolnost tak ta je právě daná tady k těmi hlanc, těmi veličinami když by nevím, tady byla tohle, osa x, osa y a nakreslili bychom to teda tak, že ta osa x prochází těžištěm. Já jsem tady do toho bodu neposouval, protože by to z toho obrázku mohlo být nezřetelný. Tak to, jak se ta tyč bude prohýbat při svislém zatížení, tak to je dáno tady k touto veličinou kvadratickým momentem vzhledem k ose x. A to je dvojný integrál přes ten průřez z veličiny y na druhou. Tak tady si už vlastně můžeme zkusit něco, něco spočítat a pak se vrátíme k tomu, proč teda jsou ička, ať už dřevěný nebo kovový, lepší na konstrukci nějaké konstrukce, která má odolávat zatížení než tyče. A proč třeba se hodí my, když máte vrtuli, která má být poměrně lehká, ale přesto pevná, tak proč je důležitý, aby ten materiál, který drží tu pevnost, tak aby ten byl po okrajích, když by tohle, tohle bylo průřez té vrtule, tak tady já potřebuji mít materiál, který mi tam drží tu pevnost, jo, a tady buď nic nebo nějakou výplň. Jo, Tak intuitivně si myslím, jako že to je zřejmé, že něco takového by mělo fungovat, protože každý ví, že trubka, je pevnější při namáhání než tyč, která třeba využije stejný množství materiálu. Tak to je stejný množství materiálu, tak já tu tyč ještě zvětším. Jo, tak ta trubka je odolnější, proto taky lešenáři používají trubky a ne železné tyče. Ale teď s tímhle aparátem si dokážeme taky spočítat třeba kolikrát to je lepší a vysvětlit si, proč to je lepší. Tak můžeme jít na to. Takže dejme tomu, že bychom chtěli teď ten dvojný integrál teda využít k tomu, že bychom chtěli posoudit stabilitu nosníku, který má obdelníkový průřez a je vystavený namáhání. Ta střední osa by procházela středem toho nosníku. Když má obdelníkový průřez, tak to bude v průsečíku uhlopříček. Hmm, takhle bychom to nějak měli, když ta e, šířka bude A, nebo B, co tam dáme? A, tak tady tenhle bod bude minus A půl a tento bod bude A půl, tento bude minus B půl a tento B půl. Jo, potom máme nosník, kde tady k tato strana má délku A a tady tato strana délku B když chceme odolnost vůči namáhání, když je to teda takhle prodloužený dozadu a namáhaný zhora, tak potřebujeme vypočítat integrál z y na druhou. y na druhou je vlastně y druhou krát jedna, funkce proměné y krát funkce proměné x a integrujeme přes obdélník. Tak to je přesně ten případ, kdy se hodí uh, si ten dvojný integrál rozepsat jako součin dvou Riemannových integrálů. Tak tady to je uh, rozepsané. Uh, jedna krát y na druhou, či tady k integru jedničku přes proměnou x a tady integru y na druhou přes proměnou y. Integrál z jedničky je délka toho intervalu, to znamená a, a tady k primitivní funkci y na třetí lomeno třema. Když tam dosadíme horní mes, já to tady možná uh, rozepíšu, když tam dosadíme uh, horní mes, tak máme uh, b půl na třetí, čili b na třetí lomeno osmi, a to ještě lomeno třema, mínus, a když tam dosadíme dolní mez, tak máme mínus b na třetí lomeno osmi, a ještě lomeno třema, ty dva mínusy dají dohromady plus, čili tady máme b na třetí, krát tři osminy plus tři osminy, čili ty tři osminy budou dvakrát, to jsou tři čtvrtiny a to je jedna dvanáctina, jo, čili jedna dvanáctina a krát b na třetí. Tak tady už si třeba dokážeme, dokážeme rozmyslet, proč to ičko je pevnější než klasický, klasická, klasický nosník s plným průřezem. Tak já tady zase dám pauzu a namaluju si obrázky. Tak tady to mám. Takže ten vzoreček pro kvadratický moment průřezu obdélníka já si specifikuji specifikuju pro čtverec. Jo? To znamená obdélník, který má obě strany stejně dlouhý. Potom A bude to tež, co B, tak když za B dosadím A, tak mám 1 12 na A na čtvrtou. To znamená, že ta odolnost vůči deformaci, nebo ta tuhost, roste se čtvrtou mocninou rozměru délkového, délky strany toho průřezu. A to je jiná závislost, než jak rychle roste obsah. Že? Jo? Ten roste jenom s druhou mocninou. Když si představíme nosník, který má průřez 1 x 1, tak obsah bude 1 x 1, to znamená 1, a ten kvadratický moment bude 1 12 x 1 na čtvrtou 1 12. Když si představíme ten nosník odmocněná ze dvoukrát zvětšený, tak obsah bude odmocnina ze dvoukrát a od ze dvou, dva, dvojnásobný, ale ten kvadratický moment bude 1 dvanáctina krát odmocnina ze dvou na čtvrtou. To vlastně znamená dvě na druhou, čili čtyři. Ten, ta odolnost vůči deformací se zvětší 4 čtyřikrát. A když od sebe tady k tohle z toho odečtu, jo, když vlastně z toho nosníku bych vyříznul uvnitř tu část 1x1, 1, čili měl bych tady tohle 100, tak ten obsah bude 2 bez 1, to je 1, a ten kvadratický moment, zase využiju toho, že ten kvadratický moment dostanu jako dvojný integrál a využiju větu, tak jsem to nechtěl posunout, využiju větu, kterou jsem měl, že se ten dvojný integrál chová nějakým způsobem přirozeně vzhledem k oblasti integrace. A integrál přes to celý, tohle by bylo teď omega, tohle to omega 1 a tady k tohle 100 omega 2, tak integrál přes to celý je součet tohoto a tohoto. A když znám toto a toto a potřebuji spočítat toto, tak rozdílám jenom. Jo? Čili 4 dvanáctiny minus 1 dvanáctina jsou 3 dvanáctiny. Tak to znamená vlastně, že když teď porovnáváme tady k nosník, který má takovýhle průřez, čili když by to bylo kovový, tak bychom řekli, že to je nějaký jekl, tady s tímto nosníkem, hmm, tak ten obsah je stejný, to znamená, že je tam stejný množství materiálu, ale odolnost vůči deformaci je trojnásobná. A pochopitelně teda, že jedno, jestli tady k tyhle svislé části jsou tady na krajích, anebo jestli jsou uprostřed, Jo, čili já klidně tady tohle z toho můžu vlastně jak posunout do prostřed. Čili nám vznikne takový tlustý ičko. A už máme hned zdůvodnění, že i takový neúplně hezký ičko má e, trojnásobnou tuhost. Oproti klasické tyči. Jo, a ty ička se dělají, každý kdo to někdy viděl, tak ještě štihlejší. Protože je lepší ten materiál přesunout. Dál od té osy otáčení, jo, aby byl větší ten příspěvek u toho Y na druhou. Úplně stejně, ukážeme si to v závěru toho dnešního povídání. Já si myslím, jako, že to dnešní povídání, ta přednáška bude o něco další, protože já už během té přednášky počítám i příklady, ale o to kratší potom bude teda to cvičení. Ukážeme si třeba, že stejným. Vzorečkem jenom s jinou konstantou se dá popsat i tyč, která má kruhový průřez. A teď si představme, že máme třeba strom, který má nějaký průřez, dejme tomu jedna, a uvnitř je dutina, dejme tomu o průřezu, o to jedna to by byl třeba průměr toho kmene, a žádná celá pět by byl průměr té dutiny. Tak to vypadá, že je obrovská dutina, že jo? protože v metrovém kmeni, když máte dutinu půl metra, tak to je, to je strašně moc. Ja? Či to vypadá, že ten strom je těsně, těsně před zhroucením. Ale když bychom posuzovali čistě na mechanické vlastnosti, tak bychom to mohli vzít, že máme vlastně nosník, ve kterým je tady k, takováhle dutina, něco jako dutina v tom jeklu. A když bychom porovnali to, co vlastně my odebereme, to znamená, tady je průměr žádná celá pět. Tady je průměr jedna. když je tady tohle 0,5 krát menší, co se týká lineárních rozměrů, tak ty, ta mechanická odolnost se zmenší se čtvrtou mocninou. A 0,5 na čtvrtou to je strašně málo. 0,5 na čtvrtou to je žádná celá 0,6, to je 6%. Jo? Čili tady tohle má jenom 6% té pevnosti toho celého. Jo? Čili to, co zůstane, tak to má pořád odolnost vůči mechanickému namáhání kolem 94 toho zdravého stromu. Jo, tak to, to by asi člověk nečekal, a nebo naopak, když potřebujete strom jako třeba tady je vánoční strom zasadit do stojanu, tohle to je vánoční strom v Praze pro vánoce 2019, tak se to musí ořezat, že Tak to vypadá, že to je ořezaný tak cca na polovinu. To znamená, že tomu stromu opravdu brutálně ublížili, co se týká mechanické odolnosti, že tu jeho mechanickou odolnost snížili na 6% toho původního. Jo, ale nemusíte se bát, kdyby z náhodou teda letos se Vánoce vydařili bez karantény a jeli byste do Prahy, tak tam můžete vidět, že ten Vánoční strom tam většinou drží ocelový lana, který jsou pevně ukotvený k betonovým blokům a k různým výškám v tom stromě. Ten dvojný integrál a jeho aditivita vzhledem k oboru integrace, tak ten taky dokáže teda vysvětlit nebo dokáže nám dát k dispozici vzoreček, který nám umožní najít těžiště nějakého složeného obrazce. Dejme tomu, že bychom měli třeba složený obrazec ze čtverce a trojuhelníků, tak u každého z těch obrazců umíme najít těžiště a teď jak najít těžiště tady k tohohle z toho celého. Tak když se to rozepíše podle toho vzorečku na počítání polohy těžiště a využije se tam aditivita toho integrálu vzhledem k integračnímu oboru, aby jsme mohli dát dohromady tady k toto a tady k toto. Tak nejdřív je potřeba teda z těch vzorečků pro polohu těžiště tak vykutat teda opravdu to, co je aditivní, ten dvojný integrál. O, tak to uděláme jednoduše, že vynásobíme e, tím obsahem. O, čili obsah krát x poloha těžiště je vyjádřena dvojným integrálem. Ten dvojný integrál je aditivní, čili se dá sčítat pro jednotlivé ty kousičky, čili máme tady tohle. A když to potom zase zpátky převedeme do e, řeči toho te, původního těžiště. <hým> tak nám vlastně vychází, že když vezmeme vážený průměr kde každá ta část je započtená takovou vahou, jaký je její obsah, tak ten vážený průměr dává polohu těžiště toho celku. Tak to je zase třeba věc, kterou uh, myslím si, že třeba krajináři asi znají a myslím si, že i nábytkáři jsem to viděl v nějakém předmětu, že jste se to učili, možná jako poučku, tak teď vidíme teda, uh, odkud to plyne. Jak, jakým způsobem si to člověk odvodí z těch základních matematických principů. Čili, že si to vlastně nemusí pamatovat, anebo se nemusí divit, uh, odkud to vzešlo, anebo že uh, nemusí mít nějakou nejistotu, jestli ta poučka platí třeba, teda přesně, anebo jenom v nějakých omezených uh, situacích, anebo jestli je to univerzálně platné tvrzení. Teď vidíme, že to je teda univerzálně platné tvrzení, který funguje nejenom třeba pro takový hezký množin, jak mám tady namalovanou, ale třeba i když teda k něčemu takovému přilípneme něco takového. Tak další využití toho dvojného integrálu. Ukážeme si, že kvadratický moment vzhledem k ose, která prochází mimo těžiště, se dá spočítat relativně jednoduše, když známe kvadratický moment vzhledem k ose, která prochází rovnoběžně, ale těžištěm a připočítá se tam ještě něco, co je snadno zjistitelný. Přesněji. Představme si, že máme třeba kvadratický moment vzhledem tady k ose x, to znamená, máme vypočítanou a mám vypočítaný tady tento dvojný integrál pro naši množinu omega s zadanou plošnou hustotou sigma. A chtěli bychom vypočítat kvadratický moment vzhledem tady k ose, N, která prochází ne vzhledem k přímce y rovná se 0, ale vzhledem k přímce y rovná se y0, kde y0 je souřadnice těžiště. Jo? Čili vzhledem k ose, která prochází těžištěm. Tak jak bychom to uh, mohli udělat? Tak vyjdeme z základního vzorečku, jenom teda s tím, že uh, tady musí být uh, vzdálenost od uh, toho těžiště. Jo? Čili když máme tady nějaký libovolný obecný bod té množiny, tak svislá vzdálenost od toho těžiště bude y minus y0. A druhá mocnina toho je y minus y0 na druhou a už se to jenom klasicky vynásobí tou plošnou hustotou a zintegruje přes tu množinu m, ta množina m to je tady ta moje brambora nebo hruška, která tady je namalovaná. No tak použijeme vzoreček a minus b na druhou a toto můžeme umocnit. Tady roznásobíme tím sigma tu závorku, dostaneme tři členy a roztrhneme to na tři integrály. Ten první bude mít, ten první bude integrovat y na druhou krát sigma, tak to je vlastně moment, kvadratický moment vzhledem tady k této ose, co tu je naznačená tak to označíme i s indexem x0. Potom druhý bude minus 2 x y krát x y0 krát sigma. A to 2 y0 to je konstantní násobek, i to minus, tak to se dá dát z toho integrálu ven. Jo, a zůstane tam integrál z y krát sigma. Tak to vlastně není nic jiného, než yová souřadnice těžiště vynásobená hmotností. Tak tady jsem za to dosadil y souřadnice, těžiště krát hmotnost. A potom tam zůstane dvojný integrál s y na druhou krát sigma, to y na druhou je konstanta, tak se dá z toho integrálu vytáhnout ven a zůstane tam dvojný integrál z plošné hustoty, tak to bude hmotnost. Čili hmotnost krát y na druhou, to je tady. A když si uvědomíme, že tady k tohle je vlastně minus 2 krát y na, druhou m, tady k y 0 na druhou m, tak to se dohromady zhrkne na minus 1 krát m krát y 0 na druhou. Jo, a vidíme, že y souřadnice vzhledem k ose, která prochází mimo těžiště, se dá napsat, když tady k odsud osamostatníme tady k tohle, jako Tak kvadratický moment vzhledem k ose, která prochází mimo, mimo těžiště, se dá napsat jako kvadratický moment vzhledem k ose, která prochází rovnoběžně, ale těžištěm, plus m krát y0 na druhou. To znamená, že když máme osu, která je mimo těžiště, tak ten kvadratický moment bude vždycky větší než vzhledem k ose, která prochází tím těžištěm, jo? protože k té ose, která prochází těžištěm, něco kladného přidáváme. Což bych řekl, že tak nějak souvisí lidsky i s tím, že když chceme, aby otáčející se těleso mělo co nejmenší kinetickou energii při tom rotačním pohybu, tak tu osu vedeme skrz těžiště. A potom, když to je roztočený a chceme to dostavit, tak nás to nejméně praští. Ono totiž uh, ta kinetická energie tak je uměrná tomu kvadratickému momentu. Uh, využití dvojného integrálu jako uh, tlak na svislou plochu. Tak já si, jo, můžu si to tady k odtrhnout a představme si, že máme třeba přehradu, tady ke hrá té přehrady, to bude množina omega a chceme vypočítat sílu, která působí tady k na tu přehradu. Jo? Ta síla je daná tlakem, tlak v hloubce H je H krát, G, kde pro je hustota vody a G je tíhové zrychlení v Česku 9,81. A či tohle, to je tlak v hloubce H. A já bych chtěl spočítat sílu. Když bych použil vzoreček ze středoškolské fyziky, že síla je tlak krát obsah plochy tak to by nefungovalo, protože ten tlak je v různé hloubce různý a v různých místech té množiny to vypadá jinak. Já si ale tady můžu představit nějaký malý kousiček té hráze. Ten bude v hloubce H, dejme tomu, že bychom třeba tady k takhle měli osu Y, svisle směrem dolů, tak to bude v hloubce Y to znamená, že tady na tenhle ten kousíček, dejme tomu, že jeho obsah by byl delta S, tak působí síla, která je daná tlakem v té dané hloubce, čili hloubka krát hustota krát jeho vyzrychlení, tohle to je ten tlak, a je to vynásobený obsahem. A posčítáme přes všechny takovéhle kousíčky té hráze a posčítáme to teď spojitě, nekonečně jemně. Jo? Čili Místo té sumy budeme mít dvojný integrál. A jestli jsme zvyklí ten dvojný integrál označovat ne ds, ale dxdy, tak to ještě přepíšeme na dxdy. A jehle už máme celkovou sílu, která působí na tu hráz. Ten integrál je pochopitelně teda přes celou tu množinu omega, to jsem tam ještě nenapsal, tak Vzhledem k tomu, že ta hustota i to tíhové zrychlení je konstantní, tak to se dá vlastně vytáhnout ven z toho integrálu a máme, že f rovná se ρ krát g krát dvojný integrál z y dx dy přes tu množinu omega. Tak a ještě, ještě dokážeme jednu zajímavou věc tady k odsud odvodit. Nebo dokážeme to dostat do tvaru, který je snadno zapamatovatelný a krajináři to určitě poznají, že už to někdy viděli a pracovali s tím. Představte si, že bych chtěl vyjádřit tady tenhle ten zoreček pomocí obsahu té hráze. Jo? Čili já bych tam to, to vynásobil obsahem S, budu mít S roG. G, a když bych to udělal jenom tak, tak ten, tu pravou stranu S krát zvětším, tak já to musím zase S krát zmenšit. Tady bude dvojný integrál přes tu množinu, e, omega, nebo tady to mám označený M, tak já to radši přepíšu, A to je, to je v harmonii. M, dvojný integrál přes M, dvojný integrál přes M a tady bude taky dvojný integrál přes tu množinu M y dx dy a ten obsah to je vlastně dvojný integrál z jedničky že jo, přes tu množinu M no a tady tohle to není nic jiného než vlastně střední hodnota souřadnice y na té množině čili y souřadnice těžiště čili s krát pro krát g krát y souřadnice těžiště. Když to porovnáte s tím vzorečkem s ro g je tlak v hloubce h a s je obsah, tak vidíte, že to vlastně bude odpovídat, když za tu hloubku se vezme y souřadnice těžiště. Proto ta věc, kterou krajní inženýři, myslím si, že dobře znají, je, že když mají Vypočítat tlak na hráz nebo na třeba výpust nějakou u hráze, tak vezmou souřadnice těžiště. Když to je třeba obdélník nebo kruh, tak to je vlastně v geometrickém středu, tak tam je to potom ještě jednodušší a e, použijí e, hloubku toho těžiště ke stanovení tlaku, hROG, a vynásobí obsahem. No a je to, je to jednoduché. Tak, představme si ještě dál, že bychom měli za úkol určit polohu působiště té tlakové síly. Já to teď nakreslím z boku vlastně. Tady mám vlastně jak kdyby přehradu, která mě drží vodu, jo, tady je masa vody a já teďkom vím, jak velkou silou se ta masa vody snaží tu přehradu zbořit. A já bych teďkom chtěl vědět, v kterém místě vlastně je působiště té tlakové síly. To znamená, když bych měl jenom jeden šprájc a potřeboval bych to nějakým způsobem zašprájcovat, tak aby to drželo. Když to zašprajicuju takhle, tak asi se to vyvalí tady k spodkem. Když bych to zase uh, zašpriděloval moc nízko, o, takhle, tak bych dal kolík a tady bych to zašpriděloval, tak by se to zase překvapilo takto. A jenom jedno místo je to správné, kde to bude perfektně držet. A my potřebujeme spočítat, uh, kde to bude. A to bude právě to působiště té uh, tlakové síly. Jo, no tak, jak na to? Tak já si to zase uh, nakreslím zepředu tohle je ta hráz, za ní je voda a když budu mít tady k někde působiště té tlakové síly a tady by byla osa vlastně otáčení, která tu hráz překlopí takhle nebo podtrhne takhle. Tady mám nějaký kousíček v hloubce Y Tak síla, která působí na ten kousíček, je hloubka krát r krát g krát obsah toho kousíčku. A teď potřebuji vědět, jaký to má otáčivý účinky vzhledem tady k této ose. Čili vlastně potřebuji znát moment síly vzadem k ose otáčení. Tak to je vlastně ta síla krát vzdálenost od osy otáčení. Tak když ta osa otáčení bude třeba v bodě yc, tak yc minus y bude vzdálenost, která je tady naznačená. A já teď to posčítám přes všechny tady tyhle kousičky přes celou tu hráz, a já potřebuju, aby ten výsledek byl 0, a já to posčítám nekonečně jemně, to znamená, ne, sumou konečně velkých kousičků, ale dvojným integrálem přes celou tu množinu m byla označena. No a teď to ρg to jsou konstanty, které můžeme vytknout ven z toho integrálu a potom tady budou ty konstanty ro krát g, krát ten integrál srovná 0 a součin bude nula, když některý z těch součinitelů bude nula to ro a g jsou nenulové konstanty, to znamená, že ten integrál, který tam zůstane, musí být roven nule. A tady, když to roznásobím, tak budeme mít yc krát y minus y na druhou. To můžu napsat jako uh, rozdíl dvou integrálů. Tady to mám potom uh, taky podrobně počítaný, tak když jeden ten integrál převedu na druhou stranu, třeba ten s tím znamínkem minus, tak tady bude rovná se, když to yc napíšu z toho integrálu ven, protože to je konstanta, tak můžu. A tady tímto potom vydělím, tak dostaneme y pardon, dostaneme y souřadnici toho těžiště dvojný integrál z y na druhou lomeno dvojný integrál z y. Když se to přepočítá třeba pro obdélník, nebo když se to třeba připočítá pro jednotkový čtverec, tak to je jednoduchý e, cvičení, tak to si můžete třeba e, zkusit sami, anebo to třeba zkusíme ve cvičení, jo, to bychom mohli, tak to e, vyjde, že e, tady k tento podíl jsou dvě třetiny, to znamená, že pro obdélníkovou hráz to působiště té tlakové síly, to vhodné místo, kde to zašprajcovat, tak je ve dvou třetinách hloubky. Jo? čili když tady tohle je ta celá hloubka, tohle jsou dvě třetiny a tohle je jedna třetina, tak někde tady což by tak, bych řekl, i odpovídalo tomu, co by od toho člověk očekával, že to spíš musí podšprajcovat někde pod půlkou, ale ne zase moc nízko. Krajináři se možná nesetkají s takovýmhle vzorcem, ale viděl jsem v literatuře, kterou používají Teď už si nespomínám, pro který to bylo ročník určený, ale tam jsem viděl, že tady tento vzoreček byl lehce modifikovaný právě díky tomu, že tady tohle stojí nějaký ten kvadratický moment průřezu a ten můžu vyjádřit pomocí Steinerovy věty a pomocí momentu, kvadratického momentu, který je vzadem kose ose procházející těžištěm, čili někdy to vydáváte tom tvaru, že to je vlastně nějaká oprava k y souřadnici těžiště. Ale to není nic jiného, než tady ten vzoreček, který jsme odvodili, jenom přepsaný do trošičku jiného tvaru. Tak a na závěr už jenom kartička, zmínka o polárních souřadnicích. Souřadnice v rovině to je nějaká dvojice čísel, pomocí kterých dokážu jednoznačně určit polohu nějakého bodu. Když si třeba představím rovinu, která by byla tady strop, tak já v polohu libovolného bodu můžu určit tak, že určím vzdálenost od jedné stěny a vzdálenost od druhé stěny, tam, za mnou a tím bude jednoznačně daná poloha libovolného bodu na tom stropě. Čili třeba kdybych tam schoval poklad, tak tady k pomocí těchto instrukcí se ten poklad dá najít. A piráti ti dávali návod k nalezení pokladu jiný, ti říkali, stoupni si na nějaký konkrétní místo, to bude počátek soustavy souřadnic, jdi tím směrem tolika tolik kroků, čili úhel a vzdálenost, a když ujdeš tolik a tolik kroků, tak tam kopej. Zase dvojice čísel dává směr a vzdálenost. Takovým těm pirátským souřadnicím, který jsme si teď představili, tak těm se říká polární souřadnice. A tady z tohohle pravouhlího trůhelníka, jeden, druhý, třetí vrchol, tady je přepona, úhel, přilehlá odvěsta, protilehlá odvěsna. Máme hned transformační vztahy mezi těmi kartéskými a polárními souřadnicemi. Proč ty polární souřadnice máme rádi? No a hlavně proto, že celá řada množin, který nás v technické praxi zajímají, tak má v těch polárních souřadnicích super jednoduché vyjádření. Super jednoduché vyjádření znamená, že pomocí dvojice nerovností, kde dolní i horní ohraničení jsou konstanty. Čili vlastně, kdybych to přepsal do kartéských souřadnic, tak mám obdélník. Čili či tohle je vlastně jak kdyby obdélník v polárních souřadnicích. O, je tady tohle, tohle, toto, i tady toto jsou číslo. A když mám osu x ohraničenou dvěmi konstantami a osu y, tak, nám, tak mě tady vznikne obdélník v kartézských souřadnicích a tohle by byla nějaká obdoba obdélníku, ale v polárních souřadnicích. A v těch kartézských souřadnicích, když máme R cokoliv mezi nulou a jedničkou, čili vzdálenost je mezi nulou a jedničkou a úhel je cokoliv mezi nulou a dvou čili směr je kterýkoliv, tak vlastně máme jednotkovou kružnici. Nebo kdybych tady měl třeba dvojku, tak kružnici o poloměru 2. Když to vyjádření v kartézských souřadnicích je mnohem složitější, to bychom museli vzít vyjádření jednotkové kružnice v kartéřských souřadnicích, vyjádřit tam to y, buď plus nebo minus, odmocně na z jedna minus x na druhou. A vidíte, že to vyjádření v kartézských souřadnicích je teda příšerný. Tady tohle to? Tady je vzdálenost od počátku mezi jedničkou a dvojkou a úhel je mezi 0 a 90 stupni, 0 a 2P. Se v polárních souřadnicích to je obdélník, ale v kartézských to pomocí jedné dvojice nerovnosti ani nejde zapsat, protože by byl problém tady s tím ohraničením z dola. Jo, na kousku je tam nulová funkce a na kousku je kružnice o poloměru 1. A tady tohle sice zase jde zapsat i v kartéských souřadnicích, ale v těch polárních je to mnohem jednodušší. Vzdálenost od počátku je cokoliv mezi nulou a jedničkou a vzdálen úhel je mezi 45 stupní a 90 stupní, čili od pi čtvrt do pi půl. No. Jak potom přepsat ten dvojný integrál, z kartéských souřadnic do polárních. Tak předně nestačí jenom tupě za x a za y dosadit ty polární souřadnice. Jo? Nestačí tu funkci převést do těch polárních souřadnic. Je tam potřeba udělat ještě něco. Matematici ti odvozují co? A to tak, že napíšou pro tohle to vlastně vektorový zobrazení, který dvojici RFI přiřazuje XY, tak napíšou lineární aproximaci, to znamená jakobyho matici, spočítají ten determinant, tomu se říká jakobian, když se spočítá, tak vyjde R a dá se odvodit, že když za to dx, dosadíte R krát d dr, tak mezi těma dvouma integrálama už bude platit rovnost. Je možné si to taky třeba představit trošičku méně matematicky a víc názorně. Když máme nějaký kousíček o obsahu DS nebo DA, který je vlastně jak kdyby součinem velice malých změn ve směru osy X a Y, takovýhle obsah obdélníka, tak co by tomu odpovídalo v polárních souřadnicích? polárních souřadnicích bych, jsme si ten element nekreslili takovýhle obdélníkový, ale když to R má tuto hodnotu, nebo tuto hodnotu a o něco se zvětší, tak budeme dát toto a toto jsou kružnice o poloměru R a R plus DR, nebo části teda kružnic. A tady, když máme úhel Φ a o něco ho zvětšíme, tak nám tady vznikne takový Element, no, nějaký podobný element jsme si kreslili, když jsme počítali třeba tok eh, do středivýho, nebo odstředivýho vektorového pole, nebo ani ne tak počítali, jako spíš odhadovali, jestli ten tok zesiluje nebo zeslabuje. A když bude eh, ta změna úhlu i změna poloměru velice malá, tak tady tohle to bude skoro nerozlišitelný od čtverečku a zase bychom dokázali spočítat obsah, takže vynásobíme, nebo od čtverečku, od A zase bychom dokázali spočítat obsah tak, že vynásobíme délky těch stran a tato strana má délku změna v tom poloměru a tato strana má délku změna v tom úhlu krát, krát poloměr. No, čili potom to dá dohromady to R krát D phi DR. Můžeme si to ukázat na nějakým příkladu. Představme si třeba, že máme trubku o poloměru velký R a v ní proudí tekutina jako třeba voda, vaská tekutina, kde to rozložení rychlosti kvadraticky ubývá směrem ke stěnám. To znamená, že nejvyšší je uprostřed a směrem ke stěnám ubývá a u těch stěn je to proudění prakticky nulový. To znamená, že to modelujeme tady tímhle s tím vzorečkem. Má to i teda název, ale ten název se teda liší vědu od vědy. To znamená, že krajináři tomu asi říkají jinak, než třeba lidi, kteří studují proudění vody v kapilárách ve dřevě, tak nebudeme tomu dávat nějaký konkrétní název. Pro tady tu kružnici o poloměru r, teda máme vlastně tady toto vyjádření, jenom teda s tím, že ten poloměr nemusí být jedna, ten poloměr bude velký r. V polárních souřadnicích máme tady k tuto dvojici nerovností. Toto toto, toto i toto jsou konstanty, to znamená, že vlastně formálně v těch polárních souřadnicích máme obdélník se stranou R a druhá strana je 2 GP. A když spočítáme tok skrz celou tu trubku, to znamená přes celý ten obsah, zintegrujeme tu rychlost, tak ona ta rychlost už je vlastně vyjádřená pomocí vzdálenosti od počátku, Tak tam e, nemusíme za žádný x ani y nic dosazovat a jenom přetransformujeme e, to dx, dy. Místo toho píšeme r krát dr d fi. Teď využijeme tu větu, že když integrujeme součin funkce jedné proměné, to je ta funkce proměné r krát funkce druhé proměné, funkce proměné fi, tady žádná funkce není, tak si tam můžeme přimyslet krát jedna, tak ten integrál ze součinu, pokud integrujeme přes obdélník, a tady vlastně jsme uh, uh, integrujeme přes obdélník, jenom teda v polárních souřadnicích. Jo, důležitý je tam, aby všechny ty meze byly konstantní i u těch vnitřních integrálů. Tak se to dá rozdělit na součin integrálu přes jednu proměnou a přes druhou proměnou a to V0 je konstanta, tak to můžeme vytáhnout z toho integrálu ven. Takže když tady tohle z to uděláme, tak tady k nám zbude integrál z jedničky, to je délka toho intervalu 2π. A tady to musíme roznásobit, tam po roznásobení vznikne r minus r na třetí lomeno velký r na druhou. Integrál z r je r na druhou lomeno dvěma, integrál z r na třetí je r na čtvrtou lomeno čtyřma a ještě tam je vyjmenovat tedy r na druhou. Dosazujeme nejdřív horní mez, to znamená velký R, a potom dolní mez a odčítáme. Ale v té dolní mezi tam máme nulu, čili stačí dosadit jenom horní mez. A tady je R na druhou lomeno dvěma minus R na druhou lomeno čtyřma. To je dohromady R na druhou lomeno čtyřma. Čili já, když to sem napíšu, 2 krát pi krát v nula krát R na druhou lomeno 4, ta dvojka se proti té čtyřce zkrátí, čili tam bude dvojka, a to R na druhou, já si to napíšu sem k tomu P, jo? abych tady měl vlastně P R na druhou, abych tam měl vlastně uh, průřez té trubky, nebo obsah průřezu té trubky, PR R na druhou je obsah kruhu poloměru R, a to, co tam zbude, je V0 lomeno dvěma. Takže když teď ten integrál vlastně vydělíme dvojným integrálem z jedničky, tím PR na druhou, tak nás bude jenom to v na druho, V0 lomeno dvěma, čili vlastně to je střední hodnota té rychlosti uh, při proudění v té trubce. A zase to je věc, kterou velice dobře věřím inženýr krajini, studenti krajního inženýrství, protože jste se s tím setkali, že když máte proudění třeba v potrubí, takže ta střední rychlost, ta vlastně rychlost, kterou když vynásobíte s průřezem té trubky, tak dostanete tok, tak ta je polovina z té rychlosti maximální, kterou to teče uprostřed té trubky. Jo, takže zase se nám potvrdilo třeba to, že když vám tady tuhle poučku říkali, už teď jestli v prváku nebo v druháku, takže vám nelhali, že to tak opravdu vychází. A my víme, jak by se to dalo třeba přepočítat pro nějaký jiný situace, když třeba neproudí voda v trubce, ale dejme tomu třeba v trouhelníkovém korytě. No, tak z přednášky to je teď vlastně všechno, ale už jsme zabrousili trošičku i do počítání. Během té přednášky jsme celou řadu integrálů spočítali, takže proto to bylo delší, tak o to kratší uděláme cvičení. Děkuji za pozornost a následuje cvičení.